Čau, vítám vás u dalšího videa. Počkat, úplně bych zapomněl na tohle, protože dneska se podíváme, jak v Lightroomu na telefonu upravit fotku a z toho nastavení si udělat preset. Tak jdeme na to. Aplikaci Lightroom si můžete stáhnout zadarmo, nicméně pokud zvažujete úpravu fotek nějak vážně, tak je dobrý nějakou kačku pustit a tu aplikaci si zaplatit, protože vám to otevře možnosti, které v té bezplatné verzi nemáte. Když si Lightroom otevřu a mám tam naimportované nějaké fotky v rámci tohohle tutoriálu, v Lightroomu se pohybuju tady v tom spodní, na té spodní liště, to je takový menu, každá ta záložka nám otevře nějaké možnosti, jak tu fotku opravovat. První, na co se podívám, tak je tady záložka Optics, kde můžu napravit nějaké chyby objektivu, s kterým jsem vlastně tu fotku fotil podle toho jeho profilu. Můžu odstranit chromatickou aberaci a můžu odstranit vynětaci, kterou má ten objektiv. Když se takhle zaškrtnu, ten Lightroom si najde v seznamu, který má vlastně ten daný objektiv, s kterou jsem fotku fotil a napraví tyhle ty chyby, které tam na té fotce jsou. Když se přesunu zpátky na levou stranu toho, můžu se podívat do kropu, kde fotku můžu oříznout, měla být na Instagram, že dneska budu tvářit takový moody Instagramový preset, takže si ji oříznu rovnou na Instagramový formát 4:5, dejme tomu takhle. A můžu se směle přesunout do záložky Light, kde upravuju expozici, světla, stíny, černou, bílou a taky mi to dovolí otevřít si tady křivky, které jsou mocný nástroj na úpravu fotek. První křivka, hnedka ta nalevo, nám dovolí upravovat světla a stíny v té fotce. Je to taková bodová úprava, to znamená, když si kliknu na tu křivku, dělám si tam bod a můžu s ním takhle hejbat. Ta vodorovná osa nám ukazuje, v které části té fotky se pohybuju, to znamená zleva tmavé části fotky, napravo jsou světlé části fotky a ta svislá osa nám ukazuje, co s tím děláme. Nahoru zesvětluju, dolů stmavuju. Když ten bod chci vymazat, tak na něj dvakrát kliknu a je pryč. Já dneska zkusím udělat takovej moody instagramovej look, takže tu fotku takhle trošku prosvětlím, vytáhnu ty černý z toho, dám to trošku do šeda. A ta křivka napravo dělá dost podobné věci, jako jsme dělali teďka v té bodové úpravě, ale nedělá to právě bodově, protože když se tam vrátím do té bodové a vlastně z téhle udělám ještě jeden bod a vytáhl bych ho třeba takhle nahoru, udělám tam velký skok a tu fotku to deformuje. Takže si na to musí člověk dávat pozor. Já ten bod zase vymažu, vrátím se zpátky do té pravé, do té zónové úpravy, kde dělám podobné věci, ale nedělám to bodově, ale právě zónově, kde tahám takhle ty světla nahoru a ten Lightroom mi nedovolí tam udělat ty kopance jako v té bodové křivce. Já si tohle šipkou nahoře tady vrátím tu úpravu a přesunu se do křivek červená, zelená, modrá, kde můžu upravovat křivky jednotlivých barev. Zase můžu přidat ty barvy do těch světlejch částí fotky, ubrat třeba z těch tmavých, takže já si tady dneska udělám takovou lehkou S-křivku. Zkusím to udělat u všech těch barev dost podobně. Nevím, jestli se mi to úplně takhle narychlo podaří. Většinou s tím presetem je dobrý si jako hrát delší dobu, člověk si to potom vyladí, samozřejmě takhle v rychlosti člověk to úplně nejde vyladit hned za chvíli, chce to opravdu si s tím trošku pohrát, aby člověk tam získal přesně to, co chce. A plus moje statkářské prsty na ten telefon nejsou úplně ideální, takže většinou tyhle ty presety si vyrábím na PCčku, kde tu kontrolu mám trošku lepší, přece jenom. Tady je to takový divoký pro mě, protože ne vždycky trefím úplně přesně tak, jak bych to chtěl. Červenou trošku ještě vytáhnu nahoru. Chce si to s tím hrát, samozřejmě ideální, když by vás to bavilo, tak z začátku mě, když jsem začínal s fotkama, tak mě hrozně bavilo zkoušet, co všechno to dělá. A to je takový základ úspěchu, zkoušet, co to s tou fotkou dělá.
protože čím víc vás to bude bavit, tím víc budete zkoušet věcí, tím víc věcí odhalíte a pak v té postprodukci získáte zkušenosti, které potom můžete používat. Dejme tomu, že pro tuhle část jsem s tím spokojený, když to není úplně ideální, ale v rámci této nějaké rychlosti by to mohlo být. Ještě lehce potáhnout dolů ty stíny. Tak, dejme tomu, že s těma křivkama jsem spokojený, vrátím se do záložky Light, kde, jak jsem říkal, můžu upravit trošku expozici fotky, hrát si se světlama, se stínama. A já trošku tuším, co s tou fotkou chci udělat, takže vytáhnu trochu kontrast, stáhnu highlighty dolů hodně, stíny vytáhnu, abych z té černé získal takovou šedou, světla taky trošku stáhnu a černý vytáhnu hodně, abych získal, nebyly tak černý, ale šly trošku do šedý barvy. Začíná se to už trošku podobat tomu, co bych chtěl. Já se přesunu do záložky Color, kde můžu upravovat barvy na té fotce. Když se podívám tady dolů, mám tady Vibrance a Saturation, s čím zintenzivňuji barvy v té fotce. Saturation, když s ní pohnu, vidíte, že to saturuje celou tu fotku a vlastně všechny ty barvy v té fotce, což já většinou nepoužívám. Někdy i dokonce stahávám tu saturaci trochu dolů, ale co používám často je Vibrance, protože ta saturuje fotky, vlastně saturuje barvy jenom ve středních tónech. Já když si ji potáhnu takhle nahoru, když ji potáhnu hodně, vidíte, že to není tak intenzivní jako ta saturace. Já ji jenom trošku potáhnu nahoru, aby mi to vylítlo trošku ty barvy zase ven. Vpravo nahoře tady máme ještě další záložku, která se jmenuje Mix. Když se podívám do ní, tak můžu každou tu barvu upravovat zvlášť. Buď můžu klikat na jednotlivé barvy a hrát si tady s jejím odstínem, saturací, luminance, a nebo můžu využít tady ten kříž, na který když kliknu, tak si dole zase v menu vyberu, kterou tu vlastnost té barvy chci upravovat. Dejme tomu, že bych chtěl upravovat saturaci, kliknu si na saturaci a pak už kliknu kamkoliv do fotky a mě ten Lightroom ukáže, který ty barvy na té fotce ovlivňují. A když potáhnu dolů, teďka žlutou a oranžovou, vlastně když jsem kliknul na ty stromy, tak pohybem dolů tu saturaci stahuju, nahoru vytahuju. Já to pro tenhle chvíli vrátím zpátky, vrátím se na tu úpravu jednotlivých barev a trošku si je tady upravím podle toho, jak bych chtěl. Ta košile hodně svítila, tak já tu červenou stahnu, oranžový dám trošku do žlutých odstínů a stahnu luminance, aby mi trošku tolik nesvítili. Žlutou zase vrátím trošku do zelený, saturaci taky trošku stáhnu. Zelený většinou já z fotky, záleží jak co to je, na Instagram většinou tu zelenou takhle z toho trošku vytahávám, aby mi tam tolik nesvítila. Ten zbytek už tak jenom tak potahám tady, nebudu si s nima tak hrát, aby jsme tady nebyli u těch barev zbytečně dlouho. Modrou stáhnu. Jenom tak dojedu, de facto bych ty barvy mohl nechat v rámci toho tutoriálu, ale tak, aby jsme měli trošku pohyb v těch barvách. Dám done, tím pádem jsem na záložce color hotovej, nebudu měnit white balance, nechám to tak, jak to je, mohl bych samozřejmě trošku tu fotku hodit do studenějších odstínů, do teplejších, pokud to chci vrátit, dvakrát kliknu na ten slider, on se mi vrátí do toho, jak byl. Přesunu se do záložky effects, kde mi to nabízí zase nějaké možnosti. Já se první podívám na split toning, což je možnost, kde můžete do světlejch odstínů barvy a do stínů dávat samostatně nějakou barvu. Názorně ukážu, když dám do highlights trošku červený, tak mi to přesune do teplejších odstínů, do shadows můžu dát trochu modrý a ono mi je to trošku ochladí. Tím pádem můžete dost určit té fotce vlastní ráz nebo takový vlastní styl, trošku určit si, jak to bude ta fotka vypadat. Pomocí slideru Balance tady dole můžu zase přiklonit na jednu stranu, jestli to bude spíš do těch stínů anebo do té teplejší barvy, kterou jsem dal do těch světel. Já to vrátím na střed, nechám to takhle. Vrátím se do záložky Effects a první tři slidery, Dehaze, Clarity a Texture, dělají vlastně to samé, přidávají kontrast do fotky.
Každý to dělá trošku v jiným rozmezí. Dehaze, když vytáhnu nahoru, vidíte, že to přidává kontrast globálně do celé fotky. Když to stáhnu zpátky a potáhnu clarity, vidíte, že to není tak intenzivní v celé fotce. Už je to v takovém menším rozmezí, menším rozsahu. A texture to skoro ani není vidět. Nicméně, když se přiblížím na ten svůj vyjevený obličej a vytáhnu texture nahoru, tak vidíte, že to dává kontrast do toho mýho obličeje, je to v takovém menším rozsahu a dá se s tím vyhrát. Třeba texture dá se používat u portrétů, kdy trošku stáhnete tu texturu v tom obličeji, třeba když fotíte ženskou a tak trošku vyhladíte ten její obličej, ale zase s tím opatrně, aby z ní nebyl animák. Já si pro tuhle chvíli vytáhnu jenom lehce clarity a můžu přidat vignetaci. Na obě dvě strany přidám si trošku vignetaci do rohu, abychom ukázali si, co to dělá ty slidery pod tím, který se vignetaci věnujou. Midpoint, když s ním budu hejbat, tak nevidím, co to dělá. Nicméně, já si podržím palec na tom slideru a druhým palcem si šahnu na tu fotku. Lightroom mi ukáže, co s tím daným sliderem dělám. Takže já si můžu tu vignetaci nastavit tak, pomocí midpointu, jak hluboko mi bude zasahovat do té fotky. Já si to nechám jenom takhle v rozích. Feather mi určuje, zase si podržím palec, abych viděl, co mi to dělá, jak ostrý bude ten přechod. Buď ho můžu nechat opravdu takhle hodně ostrý, anebo ho rozmělnit do té fotky. Já se ho vytáhnu trošku takhle, aby mi postupně přecházel do té fotky. Roundness určuje tvar vlastně té vignetace, můžu ji nechat takovou víc obdélníkovou, anebo ji hodně hodit do oválu, takže já si ji trošku zakulatím. Tak. Highlighty se taky věnují vignetaci. Když se podíváte vpravo nahoře a stáhnu ty highlighty dolů a začnu je pomalu vytahovat, tak vidíte, že mi to vrací ty highlighty přes tu vignetaci, který jsem tou vignetací vlastně odstranil. Já to nepotřebuji, takže je nechám stažený dolů. Pomocí slideru Grain můžete fotce dodat takovej šum, pokud to má někdo rád. Já většinou třeba na Instagramovky si dávám nějakých kolem 10. Někomu se to líbí, někomu ne, záleží zase na tom osobním názoru, jak ta fotka by měla vypadat. A size a roughness určují nějaký styl toho grainu, který na té fotce bude. Tak, dejme tomu, že já na záložce efekt jsem hotovej, přesunu se do záložky detail, kde můžu doostřit tu fotku pomocí slideru sharpening. Zase opatrně s tím sliderem, protože když se podíváme takhle blíž na můj obličej a vytáhnu to úplně nahoru, tak ta fotka potom je přeostřená, nevypadá to dobře. Já když to vrátím zpátky, nechám tam třeba nějakých 26, ale protože nechci, aby ta fotka se doostřovala celá, chtěl bych jenom, aby se doostřily vlastně kontury mě, tak pomocí slideru masking si s ním můžu upravit to, co na té fotce bude doostřený. Zase nevidím, co to ten Lightroom s ním teďka dělá, ale já si podržím na tom palec na té fotce a Lightroom mi už ukazuje, který části té fotky se doostří. Černé plochy se nedoostřujou a vlastně ta bílá, ty bílé linky jsou ty části fotky, které se doostří. Takže já si nechám jenom takhle ty kontury a je to doostřený. Pomocí slideru Noise Reduction můžete odstranit z fotky šum, pokud fotíte na nějaký vyšší ISO, nicméně stejně jako u sharpeningu, opatrně s tím, protože když se zase přiblížím trošku a vytáhnu to úplně nahoru, tak vidíte, co to s tou fotkou udělá z toho mýho obličeje, to smeje veškerý detaily a ta fotka je hodně taková komiksová, nebo jak vypadám jak animák gumovej. Takže tam s tím opatrně, zase tadyhle pomocí nějakého detail a kontrast můžete nastavovat vlastnosti té redukce toho šumu. Já pro tuhle chvíli to tam používat nebudu. Color Noise Reduction je proto, když vy fotíte fotku na hodně vysoký ISO, tak se vám občas stane, že některé ty pixely na té fotce mají úplně jinou barvu, než by měly mít a že pomocí tohohle z toho to dokážete trošku vyredukovat. V tuhle chvíli já to nepotřebuju tam s tím nic dělat. Můžu se podívat na
geometrii, kde v této záložce můžete, například pokud fotíte architekturu a nechytíte ty linky úplně tak, jak byste chtěli, tak si tady ještě dopomoct a tu fotku dorovnat. A nicméně zase nějakým stylem to tu fotku deformuje, takže na to dávejte pozor. A můžete si tady z toho menu vybrat nějaký styl, který chcete použít na dorovnání, můžete použít nějaký automatický. Vidíte, že tu fotku trošku srovnalo, ale jak říkám, probíhá tam nějaká deformace, takže opatrně na to. Já to pro tuhle chvíli vypnu. Když se přesunu zpátky doleva, tak tady mám záložku Selective, což jsou nějaké zónové úpravy. Můžu si tady vybrat štětec, oválný filtr anebo přechodový filtr. Když bych chtěl nahoře třeba to trošku stmavit, použiju ten přechodový filtr. A tyhle ty menu teďka už se mi věnují jenom té části, kterou mám takhle červeně označený, a mohl bych třeba stáhnout highlighty ještě dolů. Nicméně pro tuhle chvíli, když ten filtr chci zrušit, tak si na něj tady kliknu, vymažu ho, můžu použít ten oválnej takhle na sebe, nastavím si tady feather, aby mi to byl ten přechod hodně plynulej, a můžu si trošku třeba vytáhnout ještě shadows a lehce blacks, aby to šlo ještě víc do šedá, než chci, abych měl takový ten šedivej, ten moody efekt na Instagram. Potvrdím, mám fotku upravenou. Teď, když jsem s tím spokojený, s tím nastavením, můžu si z toho udělat preset. Kliknu na záložku presety, já tady mám nějaký svoje, s kterýma si letos hraju. Vpravo nahoře mám tři tečky, když na ně kliknu, můžu si tady odkazem create preset vytvořit preset. Nazvu ho například tutorial, zvolím si tady tu svoji grupu těch svých presetů a pomocí toho menu tady ve spodu můžu označit, co všechno vlastně se aplikuje na tu fotku, pokud tam použiju tenhle ten preset. Já určitě nebudu chtít, aby mi to měnilo expozici, takže si tu dám pryč a vím, že v záložce color je white balance, tak tu taky nechci tímhle presetem ovlivňovat, a jinak de facto si myslím, že jsem s tím spokojený, takže já to potvrdím a mám vytvořený preset. Teď, když bych ho chtěl použít na nějakou další fotku, dejme tomu třeba tuhle, ta je focená telefonem na Šumavě, tak zkusím použít ten preset, jak to bude vypadat. Bouchnu ho tam a ta fotka vypadala předtím takhle, teď vypadá takhle. Já jenom lehce si ji doupravím, vytáhnu trošku expozici a de facto bych ji mohl trošku přihřát. Zase bych mohl použít nějaký zónový úpravy, vytáhnout třeba trošku ten foťák z toho. Lehce. Tak a mám fotku upravenou pár klikama použitím toho presetu. Samozřejmě záleží, jak ten preset chcete, aby vypadal. Chce to nějaký čas tomu dát a trošku si s tím presetem vyhrát, protože čím víc si s ním vyhrajete, tak potom bude takový univerzálnější na ty vaše fotky. Je dobrý si třeba vytvořit několik presetů na určitý druh fotek, abyste je mohli používat, a pak čím víc ho budete používat a dolaďovat, tak tím univerzálnější ten preset bude. Za mě jsou presety skvělý nástroj, jak se s Lightroomem naučit. Můžete vlastně nakouknout pod pokličku určitých lidí, pokud si třeba na internetu zakoupíte jejich presety, tímž taky podpoříte jejich tvorbu, což je super. Já sám jsem si na začátku koupil pár presetů od lidí, jejichž tvorba mě fakt baví, abych se podíval, jak docílili určitýho looku té fotky. A určitě bych nepoužíval presety tak, že si je někde stáhnete z internetu, koupíte, bouchnete ji na fotku a tím hotovo. Je to určitě dobrý nástroj, jak se podívat, jak jednotlivé věci fungují, jak docílit toho, aby ta fotka vypadala takhle nebo takhle, a hrát si s tím a potom časem si vytvořit třeba vlastní presety a upravovat si ty fotky už podle sebe a vytvořit si takový vlastní styl, kterým ty fotky upravujete. Tak jo, já doufám, že vám tohle video aspoň trošku pomohlo se základama v Lightroomu. Nebojte se experimentovat, upravujte ty fotky, hrajte si s nima. Čím víc jich upravíte, tím víc vám to přejde do krve a o to snazší to pro vás bude a o to víc vás to bude potom bavit. Ode mě je to pro dnešek všechno. Pokud jste se něco naučili nebo pokud vás tohle video bavilo, rozdejte to lajkovací tlačítko pod videem, a pokud nechcete přijít o další videa, který budu natáčet, tak mi určitě odebírejte. Do té doby mějte se krásně a já se budu těšit. Čau!